Vstupujeme do docela zajímavé nové fáze práce. Už nemusíte pokaždé otevírat Gmail, procházet 50 zpráv, přepínat mezi kartami a ručně zjišťovat, co je důležité. Jakmile Gmail propojíte s ChatGPT, můžete se na svou doručenou poštu ptát běžným způsobem. Třeba, čemu se dnes musím věnovat? Na čem se ten klient vlastně dohodl? Nebo mi připrav čistou odpověď na toto vlákno. V tomto videu vám krok za krokem ukážu, jak Gmail propojit a potom si projdeme užitečné věci, které s ním skutečně zvládnete. Žádné složité technické řeči. Nejdřív krátké vysvětlení. V ChatGPT je Gmail dostupný přes katalog pluginů. Plugin propojí ChatGPT s účtem Gmail, kterému udělíte oprávnění. ChatGPT tak může Gmail použít, když ho požádáte o vyhledávání, čtení, shrnutí, uspořádání nebo přípravu práce z vašich e-mailů. Automaticky neuvidí každý účet Google, který vlastníte. Účet si vybíráte sami a přístup schvalujete vy. Přesné akce, které můžete používat, navíc mohou záviset na vašem tarifu, nastavení pracovního prostoru, regionu a oprávněních. Tady je aktuální postup propojení. Otevřete ChatGPT a přejděte do plugins. Do katalogu pluginů se můžete dostat přes postranní panel nebo přes nastavení, podle toho, jaké rozhraní používáte. Vyhledejte Gmail. Aktuální nabídka Gmailu je určena ke čtení a správě Gmailu. Otevřete ji a ještě před propojením si zkontrolujte, co umí. Pokud tlačítko Connect není dostupné nebo je neaktivní, obvykle to znamená, že propojení omezuje váš tarif, region nebo správce pracovního prostoru. Dále zvolte Connect, pokud je tato možnost dostupná. ChatGPT vás provede autorizací přes Google. Vyberte účet Gmail, který skutečně chcete používat. Potom si přečtěte obrazovku s oprávněními. Na tom záleží. Neklikejte bez přemýšlení na schválení, jen proto, že vám to doporučil návod. Zkontrolujte, k čemu Google ChatGPT žádá přístup. Pokud s tím souhlasíte, pokračujte. Po dokončení autorizace se vrátíte do ChatGPT a Gmail bude dostupný jako propojený plugin. Po propojení můžete Gmail vyvolat přímo v konverzaci. Jednoduchou možností je zmínit Gmail pomocí zavináče. V ChatGPT můžete také použít nabídku se symbolem plus, zvolit More a vybrat plugin, pokud se tato možnost ve vašem rozhraní zobrazuje. Představte si to jako udělení oprávnění ChatGPT otevřít správný nástroj pouze ve chvíli, kdy práce vyžaduje e-mail. A teď ta užitečná část. Představte si, že otevřete notebook a čekají na vás desítky zpráv. Místo čtení každého předmětu nejdřív požádejte Gmail přes ChatGPT, aby určil konverzace, které vyžadují pozornost. Například projdi moje poslední e-maily a řekni mi, na kterých 5 musím odpovědět, udělat rozhodnutí, provést platbu nebo dodržet termín. Nejde o to nechat AI slepě rozhodovat o vašem životě. Jde o to proměnit chaotickou doručenou poštu v krátký seznam, od kterého můžete začít. Tohle se hodí, když víte, že odpověď někde v Gmailu je, ale vůbec netušíte kde. Zeptejte se třeba, najdi mou poslední konverzaci o projektu webu a shrň, na čem jsme se dohodli, co ještě zůstává otevřené a kdo co slíbil. Gmail může vyhledat relevantní konverzaci a ChatGPT dokáže dlouhé vlákno převést na rozhodnutí, otevřené otázky
a další kroky. To je mnohem příjemnější, než procházet 20 odpovědí a snažit se v hlavě znovu poskládat celý příběh. Další možností jsou odpovědi. Místo zírání na zprávu a přemýšlení, co na ní vlastně napsat, požádejte ChatGPT, aby podle kontextu vlákna připravil návrh odpovědi. Můžete mu určit tón, délku i to, čeho má odpověď dosáhnout. Například, připrav přátelskou profesionální odpověď. Odpověz na 3 otázky. Drž se pod 120 slovy a navrhni tento týden hovor. Potom můžete říct, udělej to milejší, zkrať to, nebo formuluj požadavek jasněji. Zprávu stále kontrolujete vy. ChatGPT vás jen dostane mnohem blíž k hotové odpovědi. Pokud pracujete s klienty, potenciálními zákazníky, dodavateli nebo náboráři, může to být ještě užitečnější. Požádejte Gmail, aby našel konverzace, u kterých stále čekáte na odpověď, nebo konverzace, kde vás někdo o něco požádal a vy jste ještě neodpověděli. Potom požádejte ChatGPT, aby pro ty důležité připravil krátké následné zprávy. V tu chvíli začne propojení působit méně jako trik s chatbotem a více jako malý asistent nad vaší doručenou poštou. Další jednoduchá možnost – proměnit e-maily v úkoly. Požádejte ChatGPT, aby prošel relevantní zprávy a vytáhl termíny, rozhodnutí, lidi, které musíte kontaktovat, dokumenty, které musíte odeslat a vše, co jste slíbili udělat. Místo 10 oddělených konverzací tak máte přehledný seznam úkolů. Pro manažery a majitele malých firem to může být obzvlášť užitečné, protože e-maily často ukrývají práci, která jinak tiše čeká. A ano, může to souviset i s penězi, ale ne tím směšným způsobem zbohatněte přes noc. Hodnota obvykle spočívá v úspoře času a v lepším dotahování věcí. Freelancer může klientům odpovídat rychleji. Obchodník si může připravovat lepší následné zprávy. Majitel malé firmy stráví méně času tříděním e-mailů a více času prodejem nebo dodáváním práce. Manažer může přijít na schůzku s historií už shrnutou. Pokud každý den ušetříte alespoň část opakující se administrativy, můžete tento čas věnovat práci, která skutečně vytváří hodnotu. A právě v tom je skutečný přínos. Než propojíte pracovní schránku, zjistěte si, k čemu získá přístup. Google vám zobrazí žádost o autorizaci a ChatGPT má také nastavení oprávnění pluginů. V závislosti na akcích povolených pro váš účet nebo pracovní prostor může Gmail umožnit čtení informací a mohou být dostupné i další akce. Správce může také omezit, co aplikace smí dělat. U citlivých pracovních e-mailů začněte opatrně. Důležité akce kontrolujte a aplikaci odpojte, pokud už ji nechcete mít propojenou. AI je užitečná. Udělit přístup, aniž byste si přečetli obrazovku s oprávněními, už tolik ne. Pojďme si užitečné věci shrnout v jednom rychlém seznamu. Po propojení s Gmailem můžete upřednostnit e-maily v doručené poště, najít staré konverzace, shrnout dlouhá vlákna, připravit návrhy odpovědí, přepsat odpovědi v jiném tónu, vytáhnout úkoly a termíny, projít předchozí konverzace s klienty, najít e-maily vyžadující další akci, převést historii e-mailů do strukturovaných poznámek nebo reportů a v závislosti na akcích, které váš účet nebo pracovní prostor umožňuje, používat další akce v Gmailu.
vždy s odpovídající kontrolou a oprávněnými. Důležité je, že ChatGPT nedáváte neomezenou volnost. Dáváte mu nástroj a zadáváte konkrétní úkol. Pokud dnes Gmail propojíte, začněte tímto promptem. Projdi moje poslední e-maily. Urči priority u všeho, co se týká odpovědi, termínu, platby, rozhodnutí nebo následné reakce. Připrav mi krátký seznam úkolů a návrhy odpovědí pro 3 nejdůležitější konverzace. Potom si výsledky sami zkontrolujte, než podniknete další kroky. Tento jediný postup už ukazuje, proč je propojení nástrojů s AI něco jiného, než jen pokládání náhodných otázek chatbotu. Tímto směrem se práce ubírá. Méně klikání, více zadávání požadovaného výsledku. Příště z toho uděláme kompletní každodenní workflow pro Gmail.